Dobrý den, přátelé. Je čtvrtek 12. ledna, do konce roku zbývá 353 dní a do voleb už jen jeden. Ano, ano, dětem bych řekl, ještě jednou se vyspinkáte a půjdete k volební urně. Pravdou zůstává, že někteří se na to vyspí ještě dvakrát. Ale protože jsme na začátku dnešního monitoru, tak se přidržíme zažitého schématu a podíváme se na toho, respektive ty, kteří dnes mají svátek. Ten, kdo stojí dnes nejvýše, je Pravoslav. Co k tomuto jménu říci? Mužské křesní jméno Pravoslav má slovanský původ. Jak napovídá samotné znění jména, jedná se o složeninu slov právo a slavit. Jeho významem pak je slavící právo, slavný právem, slavný spravedlností nebo muž oslavující spravedlnost. Mužské křestní jméno Pravoslav má i ženský protějšek ve jménu Pravoslava. Variacemi jména jsou také Prvoslav, jako první slavný, Pravomil, Pravomilující nebo Pravdomil, pravdumilující. Latinskou mutací jména je Justín nebo Justus. Domácími podobami jména jsou pravoslávek, slávek, sláva a sláveček, ale také práva a právek. A zcela jistě byste přišli i na jiné domácí podoby jména Pravoslav. Pravoslavů je u nás 328, a tudíž se jedná o 237. u nás nejčastější jméno. Spolu s Pravoslavy dnes slaví i další, a že jich je. Kromě už jmenovaných jsou to Arkád, Arnošt, Gvendolína, Redmond, Vasilisa, Ernestína, Erna. Uf, to byl seznam. A teď se podíváme do historie. V roce 1463 císař Friedrich III. po přímluvě krále Jiřího z povolil Brňanům, aby prováželi rakouskými zeměmi zboží do Benátek a z Benátek, a to bez zastávky ve Vídni. Ta byla do té doby povinná a komplikovala podobné vztahy. V roce 1782 Dekretem císaře Josefa II. byly v Rakouské říši zrušeny všechny kláštery, které nevyvíjely obecně prospěšnou činnost. V českých zemích se toto opatření týkalo více než třetiny všech klášterů. Pokračovat budeme rokem 1945. V něm byla zahájena Vyselsko-Oderská operace, při které zahnala rudá armáda německá vojska za Odru. Roku 1962 byl za urážku prezidenta Antonína Novotného odsouzen Vladimír Škutina za to, že prohlásil, že prezident je vůl, gauner a vyložený despota. No a v roce 1977 v Rudém právu vyšel odsuzující článek Stroskotanci a samozvanci, v němž byla československá veřejnost seznámena s existencí charty 77. Vzhledem k tomu, že už nejsem nejmladší, tak si to velice živě pamatuji a zcela odpovědně mohu konstatovat, že čení, že dějiny se stále opakují, je pravdivé. Vždyť v dnešním mainstreamu čtu o dezolátech a ruských švábech, jako bych se vrátil těch 640 let zpět a měl v ruce rudé právo. Ovšem s opačným znamenkem. Protože pranostiku pro dnešní den nemám, tak ten úvod zakončím pohledem do statistik Klementína, ve kterých jsou uvedeny teploty přiřazené k datu 12. ledna. Nejtepleji bylo v roce 1993, to naměřili plus 17,4 stupně Celsia. A nejchladněji pak bylo v roce 1799, to je v tabulkách zanesen záznam minus 21,3 stupně Celsia. Tím skončil úvod a my se můžeme pustit do mediálního prostoru. Jako první je připraven zvědavec a Thierry Meysan. Světový řád se změnil již v roce 2022. V dějinách je to konstanta, změny jsou zácné, ale náhle. Ti, kteří to odnesou nejvíc, jsou obvykle ti poslední, kteří to vidí. Vnímají je až příliš pozdě. Oproti statickému obrazu na západě se mezinárodní stahy v roce 2022 obrátily na ruby, a to především v neprospěch USA, Spojeného království a Francie, často však ve prospěch Číny a Ruska. Lidé na západě, kteří mají oči upřené na Ukrajinu, nevnímají, jak se karty znovu míchají. Málo kdy se stává, že by se mezinárodní vztahy otřásly tak, jako tomu bylo v roce 2022. A to ještě není konec. Započatý proces se nezastaví, i když ho události naruší a možná na několik let přeruší. Nadvláda západu, to jest jak Spojených států, tak bývalých koloniálních mocností Evropy, především Velké Británie, Francie a Španělska a Ázie, to jest Japonska, se blíží ke konci. Nikdo už neposlouchá vůdce, včetně států, které zůstávají vazaly Washingtonu. Každý nyní začíná myslet sám na sebe. A ještě nejsme v multipolárním světě, který se snaží vytvořit Rusko a Čína, ale jsme svědky jeho budování. Vše začalo ruskou vojenskou operací, jejíž cílem bylo prosadit rezoluci Rady bezpečnosti číslo 2202, a ochránit veškeré ukrajinské obyvatelstvo před jeho plně nacionalistickou vládou. Takto to ovšem vůbec není vnímáno ve Spojených státech, Evropské unii, Austrálii a Japonsku. Západ je přesvědčen, že Rusko napadlo Ukrajinu, aby násilí změnilo její hranice. To však neoznámil ani prezident Vladimir Putin, ani ruská armáda, ani to nenaznačuje vývoj událostí. Ponechme stranou otázku, kdo má pravdu a kdo ne. Záleží na tom, zda si uvědomujeme, že Ukrajinu od demokraticky zvoleného prezidenta Viktora Janukoviče v roce 2014 zmítá občanská válka. Lidé ze západu, kteří zapomínají na 20 tisíc mrtvých v této válce, si nedokážou představit, že by rusové chtěli masakr zastavit. Stejně jako ignorují minské dohody, které vedle Ruska garantovali Německo a Francie, nedokážou si představit, že by Rusko v praxi uplatňovalo odpovědnost chránit, kterou v roce 2005 vyhlásila OSN. Přesto bývalá německá kancelářka Angela Merkelová a bývalý francouzský prezident François Hollande oba veřejně tvrdili, že minské dohody podepsali ne proto, aby ukončili občanskou válku, ale naopak, aby získali čas a vyzbrojili Ukrajinu. Tyto dvě osobnosti si blahopřejí k uvěznění Ruska a zároveň ho obvinují z toho, že nese výhradní odpovědnost za současnou válku. Není divu, že se tito dva bývalí vládci před svým veřejným míněním chlubí svou dvojtvárností, nicméně jejich slova z jiných částí světa zní jinak pro většinu lidstva ukazují obyvatelé západu své pravé barvy. Vždy se snaží rozdělit zbytek světa a chytit do pasti ty, kteří chtějí být nezávislí, mluví o míru, ale podněcují války. Je milné si představovat, že ti nejsilnější chtějí vždy vnutit svou vůli druhým. Tento západní postoj sdílí ostatní lidé jen zřídka. Spolupráce prokázala svou hodnotu mnohem více než vykořišťování a revoluce, které vyvolává. Toto je poselství, které se Číňané pokoušeli šířit tím, že vyvolali oboustranně výhodné vztahy. Nebylo jejich úkolem hovořit o spravedlivých obchodních vztazích, ale odkazovat na způsob, jakým vládli čínští císaři. Když císař vydal dekret, musel zajistit, aby se jim řídili guvernéři každé provincie, včetně těch, kterých se to rozhodnutí nedotklo. Ukázal jim, že na ně nezapomněl tím, že jim každému nabídl dárek. Za deset měsíců zbytek světa deltivá většina otevřel oči. Kdyby se 13. října 143 států řídilo západním narrativem a odsoudilo ruskou agresi, dnes by již ve valném schromáždění OSN neměli většinu, která by takto hlasovala. Důkazem toho je hlasování o rezoluci, která 30. prosince požádala Vnitřní soud OSN, Mezinárodní soudní dvůr, aby izraelskou okupaci palestinských území prohlásil za okupaci. Valné schromáždění se již nesmířilo se západním nepořádkem ve světě. Jedenáct afrických států, které dříve patřily pod Francii, požádalo o zajištění bezpečnosti ruskou armádou nebo ruskou soukromou vojenskou společností. Už nevěří v upřímnost Francie a Spojených států. Jiní si uvědomují, že západní ochrana proti džihadistům jde ruku v ruce se západní skrytou podporou džihadistů. Jsou veřejně znepokojeny masivním transferem zbraní z Ukrajiny džihadistům v Sahelu nebo Boko Haram. Do té míry, že americké ministerstvo zahraničí bylo nuceno přijmout opatření. Až do té míry, že americké ministerstvo obrany jmenovalo monitorovací misi, která má ověřit, co se děje se zbraněmi určenými pro Ukrajinu aby problém pohřbilo a zabránilo kongresu zasahovat do těchto temných machinací. Na Blízkém východě hraje Turecko člen NATO rafinovanou hru mezi svým spojencem USA a ruským partnerem. Ankara již dávno pochopila, že nikdy nestoupí do Evropské unie a nedávno pochopila, že se od ní již neočekává, že obnoví své impérium nad Araby. Obrací se proto na evropské státy, jako jsou Bulhaři, Maďaři a Kosované, a azijské státy, jako jsou Azerbajdžán, Turkmenistán, Uzbekistán, Kazachstán a Kyrgyzstán s tureckou kulturou a ne tureckým jazykem jako čínští Ujguři. V důsledku toho se Ankara směřuje s Damaškem a připravuje se na odchod ze západu na východ. Příchod Číny do Perského zálivu na sami Dvrjádu obrátil situaci v této části světa. Arabské státy viděli, že Peking je rozumný a že jim pomáhá uzavřít mír s jejich perskými sousedy. Přesto je Irán odvěkým spojencem Číny, ale Čína ho chrání, aniž by mu dovolila, aby jí prošly jeho excesy. Změřili rozdíl se západem, který je naopak od roku 1979 nepřestal rozdělovat a stavět proti nim. Indie a Irán usilovně spolupracují s Ruskem na vybudování dopravního koridoru, který jim umožní obchodovat nazdory západním ekonomickým válkám, na západě prezentovaným jako sankce, ačkoliv ty jsou podle mezinárodního práva nezákonné. Bomba je, je již propojena s jižním Ruskem a brzy i s Moskvou a Petrohradem. Rusko a Čína se tak vzájemně doplňují. Peking buduje silnice v Eurázii od východu na západ, Moskva podél zeměpisných délek. Čína, pro kterou je tato válka katastrofou, která naruší její plány na vybudování hedvábných stezek, se nikdy nedržela západního narrativu je bývalou obětí Ruska, které v 19. století se podílelo na okupaci Tianjinu a Wuhanu, ale ví, že Západ udělá cokoliv, aby je oba využil. Vzpomíná na své minulé povolání, kdy si uvědomila, že její osud je spojen s osudem Ruska. Ukrajinským záležitostem moc nerozumí, ale ví, že její vize organizace mezinárodních vztahů může spatřit světlo světa pouze v případě, že Rusko zvítězí. Nechce proto bojovat po boku Ruska, ale zasáhne, pokud bude Rusko ohroženo. Tato změna orientace světa je velmi patrná ve vládních institucích. Západ ponižoval Rusko v Radě Evropy, dokud Moskva neodešla. K jejich překvapení se Rusko nezastavilo. Postupně opouští všechny dohody uzavřené v Radě Evropy, a to v nejrůznějších oblastech od sportu po kulturu. Západ si náhle uvědomuje, že se připravil o velkorysého a kultivovaného partnera. Moskva by měla pokračovat ve všech ostatních mezivládních organizacích, počínaje OSN. Tento příběh je ve vztazích mezi Západem a Ruskem starý. A sahá až k vyloučení Moskvy ze společnosti národů v roce 1939. V té době Sověti v obavách z možného nacistického útoku na Leningrad, tedy Petrohrad, požádali Finsko o pronájem přístavu Hanko, ale jednání se protahovala a Sověti Finsko napadli nikoli proto, aby ho anektovali, ale aby v Hanku umístili své námořnictvo. Tento precedens je dnes vyučován jako příklad ruského imperialismu, ačkoliv sám finský prezident Urho Kekonen uznal, že sovětský postoj byl pochopitelný. Vraťme se k Organizaci spojených národů. Vyloučení Ruska by bylo možné až poté, co by valné schromáždění přijalo reformu Charty. To bylo možné v říjnu, ale ne dnes. Tento projekt je doprovázen reinterpretací historie a povahy OSN. Tvrdí se, že členství v organizaci zakazuje válku. To je nesmysl. Členství v OSN zavazuje k udržování mezinárodního míru a bezpečnosti. Ale protože lidé jsou takoví, jaký jsou, povoluje se za určitých podmínek použití síly. Někdy se toto povolení dokonce stává povinností v rámci odpovědnosti za ochranu. Přesně to dělá Rusko pro obyvatele Donbasu a Novoruska. Všimněte si, že Moskva není slepá a ustoupila na pravý břeh, to je severní část města Herson. Ruský generální štáb se stáhl za přirozenou hranici řeku Dněpr, protože považoval za nemožné bránit druhou část města proti západním armádám přestože obyvatelé celého města požádali v referendu o připojení k Ruské federaci. V Hersonu nikdy nedošlo k ruské porážce, ale to nebrání západu mluvit o jeho znovudobití zelenského režimem. S pochybňováním vedení Rady bezpečnosti se především zatemňuje fungování OSN. Při založení organizace byl cílem uznat rovnost každého státu v rámci válného schromáždění a poskytnout tehdejším velmocím možnost předcházet konfliktům v rámci Rady bezpečnosti. Rada bezpečnosti není místem demokracie, ale konsenzu. Žádné rozhodnutí nemůže být přijato bez souhlasu všech jejich pěti stálých členů. Lidé se tváří, že jsou překvapení, že nemohou odsoudit Rusko, ale jsou překvapeni, že neodsoudili Spojené státy, Velkou Británii a někdy i Francii za jejich nezákonné války v Kosovu, Afghánistánu, Iráku a Líbii. Bez práva VETA se OSN stane zcela neúčinným schromážděním, přesto se tato myšlenka na západě prosazuje. Navíc by bylo absurdní si myslet, že by Čína, která je vedoucí světovou obchodní velmocí, zůstala v OSN, z níž by bylo vyloučeno Rusko, vedoucí světová vojenská velmoc. Peking nebude hrát roli garanta v operaci proti svému spojenci, protože je přesvědčen, že jeho smrt bude předehrou k jeho vlastní. Proto Rusové a Číňané připravují další instituce, které budou demonstrovat pouze tehdy, pokud bude OSN denaturována, pokud se změní v jednobarevné schromáždění a ztratí tak schopnost předcházet konfliktům. Domníváme se, že jediným východiskem je, aby se lidé ze západu smířili s tím, že jsou takoví, jací jsou. V současné době toho však nejsou schopni. Překrucují realitu v naději, že si udrží svou staletou hegemonii. Tahle hra skončila, protože jsou unavení a protože zbytek světa se změnil. Teď tu mám dvakrát pravdu, R.U. Protože se jedná o zdroj ruský, tak se moc nezdržujme a pojďme na to, než nám to zakážou. Zlatá antilopa se zabydlela v Americe. Války vždy přinášely jen slzy a zkázu. A historie prakticky až do moderní doby neznala příklady, kdyby účastníci válek profitovali z krve. Ponechme stranou geopolitické dividendy. Vítěz pochopitelně získal všechno, ale někdy za cenu velkého množství krve svých spoluobčanů. Pouze jedna země na světě doslova překypovala válečnými zisky, ať už tím, že se války neúčastnila, nebo tím, že se doslova na poslední chvíli přidala na stranu vítězů. Touto zemí jsou spojené státy americké. USA se topí ve zlatě. Již za první světové války spojenci Francie, Rusko a Británie očerňovali strýčka sama a obvinovali ho skoketování s, s Německem a Rakousko Uherskem, kterým Spojené státy, stejně jako země Ententy, dodávali strategické suroviny a potraviny prostřednictvím jiných zemí. Všechny země zapojené do války platili USA zlatem. Zajímavé je, že z nějakého důvodu nikdo nepotopil lodě se zlatem, které pluly do USA. V té době již byla ponorková válka v plném proudu. Obětí torpédových lodí byly desetitisíce, a to i díky Červenému kříži. Německé ponorce se dokonce podařilo potopit jednu z plovoucích ruských nemocnic Černé moři. Pochopitelně došlo k mnoha obětem. Není náhodou, že evropské i americké noviny psaly, že si američané stěžují, jejich země je zaplavena zlatem. Zlato nepocházelo z Klondajku, ale z evropských bank. V New Yorku, který se stal světovým finančním centrem, se podle nich začalo důmyslně řešit, kam zlato uložit a jak s ním naložit. Vláda USA si lámala hlavu, co koupit ve Francii nebo Anglii, aby se alespoň trochu zbavila žlutého kovu. Amerika se tak zásobila Rubensovými a Tiziánovými obrazy a dalšími drahými uměleckými díly. Bojující strany se pochopitelně zlobily. Před každou novou platbou spojenců za válečné zakázky, které přinášejí další zlatou eečku, se v Americe ozve sténání. Tím spíše, že začínají fungovat ekonomické zákony. Čím je země bohatší, tím je život dražší. Již tehdejší střední třída si nemůže dovolit žít v USA, do států se však síždějí bohatí z celého světa, zejména z Německa, které obezřetně vyvedlo svůj kapitál ze země odsouzené k zániku. Není divu, že se Hitler dostal k moci na bedrech zbídačené výmarské republiky. Z německých peněz ho financovali bankéři z Wall Streetu. Sami Američané psali, že v New Yorku je tolik peněz, že toto bohatství začíná zemi utlačovat. Doba, kdy jsme znali všechny miliardáře jménem, je pryč. Dnes je jich tolik, že jejich jména zná jen málo kdo. Slavná ulice milionářů, 5. Avenue, je již v roce 1916 pokryta mnoha nádhernými paláci, před nimiž domy Astorových a Vanderbildových vybledly. Tato místa jsou nyní obsazena novými boháči. Tento prvek je cizí a neznámý. Na pódiích restaurací jsou nahé, milosrdné sestry. Vůně peněz vychází z mnoha newyorských restaurací. Vzpomeňte na díla anglického komika Woodhouse nebo Velkého Gatsbyho. Američané budou neustále žvíkat zlato, které stálo krev milionů vojáků v Evropě a Rusku úchvatné večerní roby, diamanty, ulice plné zahálčivého bohatého davu. Chudí sem nechodí. Být chudý v Americe ještě není v módě. Angličtí novináři si všimli, že takovou pandemii elegantních dam a mužů v cylindrech a velkých aut ještě v Londýně ani v Paříži neviděli. Nicméně módní časopis Harper's, stejný časopis, ke kterému Ilf a Petrovu v zlobe Eloška vzhlíželi v době nové ekonomické politiky, s lítostí psal o úpadku kultury a vkusu mezi novodobými boháči v Evropě a v USA. V jednu hodinu ráno, v druhém roce děsivé války, si člověk vzpomněl na dunění děl u Verdunu. Po zábavě se však na pódiu restaurace objeví skupina žen, oblečených jako sedné sestry za souhlasného potlesku publika začnou tančit obscénní tance. Časy se nikdy nezměnily a to, co říkali novináři o brutalizaci morálky, která jde ruku v ruce s obohacováním a touhou nahrabat si snadné peníze, je aktuální i dnes. Místní americký tisk uvedl příklad nových milionářů. Jeden z nich se dožadoval svého nového auta. Ukázalo se, že jeho žena v něm poslala svého kanárka k veterináři. Novozbohatlík koupí speciálně pro kanárka nové auto, ve kterém se šťastný pták vozí pro pobavení svých přátel. Když máte hodně peněz, kam je dát? Pouze pro kanárka. Posledních sto let ukázalo, že Spojené státy stále parazitují na evropském a světovém zlatě vyvolávají vojenské konflikty a války a zároveň je zásobují. A pokud to bude nutné, mohou se nakonec postavit na stranu vítězů. A pak, poslední pozor, budete okradeni. A tentýž zdroj ještě jednou. Na to se aktivně připravuje na cestu Napoleona a Hitlera. Proti ledové krajině poseté břízami a jehlíčnatými stromy vystupují pěšáci z obrněného transportéru a míří do lesa po kolena ve sněhu. Cvičení Winter Camp v Estonsku, 100 kilometrů od ruských hranic, testuje jednotky NATO v roce extrémní zimní podmínky. Tak začíná článek publikovaný francouzským vydáním Le Point, který vypráví o nelehkém každodenním životě 13 britských, francouzských a estonských vojáků, kteří procházejí školou přežití v rámci každoročních mezispojeneckých cvičení. Jak vysvětluje autor materiálu, účel akce je zvláštním znepokojením nad tím, že Rusko přesunulo více než 100 000 lidí dále na jich kolem Ukrajiny na protest proti vojenské přítomnosti NATO na její hranici. Tento manévr je příležitostí ukázat, že jsme schopni pracovat v těch nejtěžších podmínkách, v mrazu a v lese, a dokázat, že se dokážeme vyrovnat s každou nadcházející zkouškou. Cituje publikace slova britského podplukovníka Simona, velitele francouzsko-britského praporu nasazeného jako součást NATO v Estonsku. Angličan ale poctivě přiznal, že jeho bojovníci se trochu unaví, když se pohybují pod tíhou neprůstřelné vesty a zbraní a pohybují se přitom po pás ve sněhu. Ale podle dalšího důstojníka, francouzského plukovníka Erika Moužera, si účastníci cvičení jsou jisti, že nebudou posláni skutečně bojovat. Nejsme tu od toho, abychom Rusy provokovali. Naše manévry jsou preventivní, odstrašující a neagresivní. My jsme připraveni a schopni vydržet při čekání na posily. Mráz a bažiny nemají rádi techniku. Cvičení na to camp bylo speciálně naplánováno na začátek zimy, aby otestovalo odolnost vojáků a techniky v mnohem extrémnějších podmínkách, při teplotách až minus 25 stupňů než ve Francii nebo Spojeném království, protože vojáci dříve trénovali pouze v polopouštních podmínkách v Sahelu, kde jsou nasazeny od roku 2013. Tady je prvním problémem drsné počasí a velmi bažinatý terén, který nám brání v manévrování a kde riskujeme, že uvízneme. Zdůrazňuje kapitán Žilien z 5. dragunského pluku, a chvěje se zimou, i když má uniformu. Skutečným problémem vojáků NATO, kteří nejsou zvyklí na mrazy středního pásma, je, že jejich technika, jak se ukázalo, není absolutně uspůsobena pro práci v mrazu. Moderní francouzská obrněná vozidla už uvízla ve sněhu. 12 tanků Leclerc se nemůže pohnout, pásy se zasekly. Podplukovník Nikolas, zástupce velitele francouzsko-britské bojové skupiny, uvádí, že ledový chlad paralyzuje nejen francouzská obrněná vozidla, ale také britská. Když se nepoučíš chyb někoho jiného Překvapivá je historická negramotnost velení NATO, které v rozporu se zákony své vlastní logiky při přípravě na boj s Ruskem doufá v ruské možná nemohou přece vědět o nezávidění hodném osudu těch, v jejich stopách se vydají. Švédská armáda Karla XII. z 18. století, Napoleonův voják v 19. století a konečně Hitlerova armáda ve 20. století. Všechny prohráli po zásahu generála Moroze, který mluvil na straně ruské armády. Mimochodem, nejen na severoevropském křídle fronty NATO je situace pro vojáky Severoatlantické aliance složitá. Na jihu Evropy jsou francouzští vojáci rozmístěni v Rumunsku, zimně a hladoví, uvedla Mediapart ještě v listopadu loňského roku. Jsme v polovině dnešního monitoru a tak se v jeho druhé půli věnujeme veledůležitému důležitému aktu, který zítra začíná to jest prezidentským volbám. Jako první z tohoto bloku přichází se svým komentářem Lubomírman. Tato prezidentská volba je cinknutá už od ledna 2022. Autorem je Lubomírman. Cinknutá. A jak, prosím vás? Dám příklad ze včerejška, kdy mi přítel J.M. řekl. Bez přemýšlení bych volil baštu. Ale jak ukazují průzkumy, byl by to možná ztracený hlas. A tak to dám menšímu zlu, kterým je babiš. Jasné. Můj přítel by volil jinak, kdyby se průzkumy před volbami nezveřejňovaly a hlavně ani nekonali. Volil by Baštu, ale volí Babiše a cítí, že je k této volbě dotlačen nikoli svou svobodnou vůlí, ale strategickou úvahou. Takže ví, že jeho letošní prezidentská volba tak docela svobodná nebude. A je mu to líto, stejně jako je to líto i mně a statisícům našich lidí, kteří pár dní před volbami řeší podobné bolestivé dilema. A zbytečně. A nebo jde o záměr těch nejvýše postavených využít výzkumy volebních preferencí lidí ve prospěch jejich favoritů? A to bez ohledu na to, jak touto praxí svobodné rozhodování lidí a tím i demokratický princip utrpí. Všimněme si, jak agentury pro výzkum veřejného mínění zasáhly do volební prezidentské kampaně u nás. Už v lednu loňského roku, jako by vedena touhou ukázat našim nevidomým lidem cestu, zveřejnila ještě před podáním prezidentských kandidatur přední světová agentura Kantar výsledky svého průzkumu provedeného od 17. do 19. ledna loni a to na vzorku pouhých 800 dotázaných. A jak to tehdy dopadlo? Nože zhruba tak, jak to vypadá dnes. První byl Babiš, druhý Pavel, třetí Fischer, čtvrtá Němcová, pátá Nerudová. Lidé tedy na cestu, kterou jim ukázala agentura Kantar, vstoupili a disciplinovaně po ní kráčeli až do listopadu loňského roku, kdy jiná agentura, a to Data Collect, a to jako první už po podání prezidentských kandidatur a na vzorku 1238 osob zjistila toto pořadí kandidátů. První Pavel, druhý Babiš, třetí Nerudová, čtvrtý Fischer, pátý Středula. Ovšem s tou odchylkou od průzkumu prvního, provedeného v lednu agenturou Kantar, že lidé už věděli, kdo se volí nejvíc, takže odstup první trojice od pelotonu jejich pronásledovatelů se značně protáhl. A protáhne se ještě víc při skutečné volbě, která nás čeká o víkendu. Ten odstup bude ovšem další naší demokratickou prohrou, stejně jako prohrou mého přítele a prohrou mou i vaší které ovšem při férovém a demokratickém klání, to je bez účasti agentur zjišťujících nálady voličů, ale v tomto případě též ovlivňujících jejich konečné rozhodování, vůbec nemuselo být. Pokračovat bude Jindřich Kulhavý. To je fičák. Uznání Andreje Babiše nevinným rozvířilo vody politické scény prezidentským kandidátům stuhl už tak křečovitý úsměv. Poté, co se Fischer kasal tím, že Babiš bude jistě odsouzen, Pavel doufal v dehonestaci největšího soka a Danuše Nerudová, mající problém sama se sebou a svými výroky pomalu přestává rázem naplnila představy podporovatelů z pěti koalice a svého zázemí, jim všem výrok soudu zmrazil úsměv. Nejdříve trochu postrašil Bašta svým výkonem v první debatě, pak se do některých pustil nový samozvaný jestřáb diviš a nakonec Danuši neomaleně nabídl zaměstnání účetní nahradu sám Pavel. A teď ještě do toho všeho osvobozený babiš, to je hřebíček do její rakve a zmrazení šancí zbytku s výjimkou Pavla. Tedy v přeneseném významu samozřejmě. Nejenže se do druhého kola asi nikdo jiný nedostane, ale rektorce navíc hrozí vyšetřování za účinkování v kauze turbotitulu. Nerudové chtěl pomoct za pět milionů na stole i odstoupivší středula. Sklamání odborářů a ČSSD je zjevné, ovšem jeho vyčištění transparentního účtu je stejně šokující jako to, kdo mu těch pět milionů poslal. Přestože středula nepatřil mezi kandidáty podporované pěti koalicí a tím i ODS, její vlivný člen ho před Vánocemi zadotoval. Celé to nadálku smrdí korupcí a křivárnou, jinak celku logické odstoupení nevýrazného hráče tak dostalo velmi hořkou příchuť. Jenže zrovna nerudové odstoupení a podpora středuly asi nepomůže. A Pavlovi, který už byl možná na hranici odsunutí z hlavní bojové linie, také ne. Přesto se ex-generál, prezentující se nižší potřebou hovořit a relativně klidným vystupováním opět vrací, lze vnímat jisté ochladnutí v řadách příznivců Nerudové. To strateg Babiš boduje jinak. V době, kdy ostatní hráči horečně přemýšlí, co zase řeknou, přičemž od Fischera čekejme především agresivní útoky na ex-premiéra, se Babiš vydal do Francie za jejím prezidentem Macronem. Tam, kam by se diplomatický zelenáč a pirátský minister zahraničí Lipavský jen tak nedostal, ani kdyby se sebe více snažil, či o čem zatím může snít i premiér Fiala, kterého si Macron nevšímal při samitu, se Babiš do Paříže dostavil a byl přijat jen tak. A tím udělal z celé pěti koalice statisty, stoupnul u svých voličů a možná i přesvědčil mnoho nerozhodnutých. Smutná situace nastává pro Baštu, který je pro voliče SPD a část alternativy jediným vhodným řešením. Procentuálně by teoreticky mohl získat relativně dost hlasů, za jistých okolností i více než nerudová, ale na druhé kolo to prostě nedá. Těžko se to říká a píše, z pohledu euroskeptiků by bylo příjemnější vidět ve finále Babiše s Baštou, ale to už bychom chtěli asi moc. Upřímně řečeno, byl by to krásný pocit, kdyby se všichni kolem pěti koalice měli rozhodovat mezi členem SPD a lídrem ANO. A dost možná by v tu chvíli měl Bašta více šancí. Česká televize by pak z toho skončila v ruinách, seznam by mohli vymazat z internetu a Nova s Primou i Barandovem by byli k mání za parkaček. Takové zemětřesení by to bylo. Jste-li příznivcem kohokoliv, kdo by dokázal znepříjemnit život Fialovi a spol, nejásejte. Musíme si uvědomit pár věcí. Za prvé, pořád je tu realitou, že není důležité, kdo kolik dostane hlasů, ale spíše to, kdo ty hlasy počítá. O určitých nesrovnalostech už jste jistě něco zaslechli ve spojitosti se společností blízké daňovému ráji na Kajmanských ostrovech a ve vztahu s firmou Hewlett Pakán pověřenou dozorem nad sčítáním. Podvody kolem voleb se už tak nějak staly standardem ve velké části světa, nejen v USA. Aktuální dění je v Brazílii. Za druhé, Babiš není v zahraniční politice Fialovi tak vzdálený, abychom ho mohli považovat za euroskeptika. Jemu mu bližší Macron nebo Orbán. Ve Francii má Andrej majetek. Za třetí. Eurohujerští liberálové mají většinu v obou komorách parlamentu České republiky a udělají vše proto, aby omezili pravomoci prezidenta nebudeli to jejich kandidát. Jak jsme si povšimnuli za doby pseudopandémie, je Babiš v některých směrech velmi ohebný, navíc má majetek a je v celku dobře zatlačitelný do kouta. Jak lze tedy vypozorovat, není nic dopředu jasné, tedy ani vítěz, ani zlepšení prestiže České republiky momentálně předurčené k řízenému krachu či situace českých občanů vedených na veřejnou porážku. Jediné, co by na vítězství Babiše bylo rozhodně pozitivní, je představa neskutečně kyselých obličejů všech těch liberálů 109 ODS, KDU, ČSL, STAN a Pirátů. A to si za peníze nekoupíte. Teď si dáme včerejší vidlákovi kidy. kandidáti na Prezidentská kampaň jde do finále, na propagandistické frontě se vytahují poslední zázračné zbraně, předvolební průzkumy už se nesmějí zveřejňovat, ještě nás čekají dvě debaty, z nich jen ta dnešní na nově by měla být plně obsazená všemi osmi kandidáty. Zároveň se postupně odhazují rukavice, Protože začíná přetahovaná o nerozhodnuté voliče, nikoli od politických oponentů, ale od politických soudrů. Od teď už politické bomby nemají patřičný dopad, protože už se nestihnou mediálně zužitkovat. Prostě bitva je už v závěru, všechny prostředky i zálohy byly nasazeny, všechny lsti a klamy se už projevily a zbylé manevrování už bude viditelné. Poslední velké události, které ještě mohou zamíchat výsledkem, je odstoupení slabších kandidátů ze hry ve prospěch těch silnějších. Tedy nesmít o středu diviše nebo zimu, protože nula od nuly pojde. Odstoupení některých kandidátů nám může dát poslední střípky pro celkový obraz, především tedy na pětikoaliční straně, protože považuji za zcela vyloučené, aby Bašta odstupoval ve prospěch Babiše nebo naopak. Poslední týden jednoznačně ovládl Babiš svým osvobozujícím rozsudkem a cestou za makaronem. Jak jsem psal včera, měl nervy jako špagáty a načasování rozsudku v podstatě zabránilo jeho protivníkům, aby se z té těžké rány zpamatovali a nějak to zahráli do autu. Navíc mu ještě skočili na druhý let cestu do Francie – Místo, aby jí vymlčeli, byli tak zděšení z toho, že řadového poslance přijme sám francouzský prezident. Jen tak mimochodem, Francie tradičně nemá ráda anglosasy. Francie dokonce svého času vystoupila z NATO, a mocinky moc by si přála, aby se Evropa točila podle Paříže a ne podle Bidna. Macron si navíc každou chvíli telefonuje s Putinem a strašně rád by hrál v budoucím poválečném uspořádání s Ruskem první housle. To jen abychom věděli, kam Babiš vlastně jel. Babiš zároveň jako jediný už rok dělá soustavnou volební kampaň. Koupil si henten karavan a republiku fakt objížděl jako kdysi ČSSD se zemákem. Tohle se špatně odhaduje, protože to je ta kapka ke kapce, co nakonec rozhodá skálu. Vlastně by mě zajímalo, kolik svých knih Babiš rozdal a v kolika domácnostech je takto nasáčkovaný. Zároveň média dělala celou dobu Babišovi reklamu, let, kde se mu různí místní liptardi snažili zabránit v jeho agitaci, což mu muselo ohromně pomoci. Já ale zároveň nevěřím v Babišovu vizi strany pro všechny, která by volby vyhrála skoro sama. 30% hlasů se u nás překročí málo kdy. Prezidentskou volbu tak považuji trochu za referendum nejen o Babišovi, ale také o hnutí ano. Jediný, kdo v předvolební práci drží s Babišem alespoň trochu krok, je generál Pavel. Ten rovněž objíždí republiku už od jara. Má také takové ty pozitivní fotky se stařenkami a koťátky. Zároveň jsem ale nezaznamenal skoro žádné fotky, které by dokumentovaly nějaké plné náměstí či narvaný sál. Babiš jezdí ven a pak to dává na Facebook. Pavel jezdí ven, aby měl co dát na Facebook. Takhle to na mě působí. A mohu se samozřejmě mýlit, Pavel k nám do Vidlákova nepřijel, takže to nedokážu zhodnotit. V debatách si Pavel vedl dobře, moc nemluvil, ale působil klidně a stabilně, byl pozitivní. A zároveň je třeba říci, že se ho nikdo zatím nepokusil vyvést z míry a vyprovokovat ho. Petr Pavel je zároveň chráněný z diplomata Koláře, což je u nás hlas Ameriky. Zatímco Babiš peče s tou nejmenší velmocí Francii, tak Pavel naopak peče s tou největší a nejbezohlednější. I na to myslete, až půjdete volit. Nerudová podle mě bude propadák letošních voleb. Tam naopak udělali chybu, že ji pustili mezi lidi a občas ji ztratili z propagandistického dohledu, Vlastně na mě dneska dělá dojem, že prezidentskou kandidaturu dostala jako dárek, aby se měla čím bavit. Danuše měla jedinou šanci mlčet a usmívat se. Kdykoliv promluvila, špatně to dopadlo. Nejlepší byla, když natáčela videa s dobře udělaným scénářem. Nic bych za to nedal, kdyby ji ještě předběhli Bašta i Fischer. Pokud naopak potvrdí svou pozici mezi třemi nejlepšími, tak začnu počítat s tím, že se EU rozpadne ještě dřív než v roce 2030. Na Nerudové se zároveň ukazuje bída Německa, které je sice pořád nejvyspělejším státem Evropy, ale v poslední době ztrácejí drive a dělají jednu blbost za druhou. Když se podívám na zoufale prázdnou prezidentuši, tak přesně takhle si představuju Green Deal. Tupý, prázdný, nereálný, ale sebevědomý až na půdu. Jen ta sudecká otázka tam pořád vysí ve vzduchu, protože o to by nás bratři Němci ještě mohli obrat. Dlouhodobě konzistentní výkon podává Pavel Fischer. Já ho tedy osobně nemám rád a považuji ho za nejnebezpečnějšího kandidáta, ale v tom, co dělá, je dobrý. Vlastně jediná chyba, kterou udělal, byla předčasná radost Babišova odsouzení. Jinak to má vyžehlené u médií, mluví uměřeně a opatrně, opravdu si dobře rozmýšlí, co řekne, a kdyby nebyl takový Havlojit a Rusoběc, tak by podle mě konkuroval Petru Pavlovi. Ale on prostě nemá širší záběr a funguje jako kato naší politiky. Ostatně soudím, že Rusko musí být zničeno. Všechny rozhovory nakonec dojdou právě do tohoto bodu. Volič z toho ale cítí, že pro tento cíl udělá Fisher cokoliv. Je prostě příliš fanatický. Jasně, běžný kavárník s Fisherem souhlasí, ale nechce se mu dát své statky a hrdlo, aby senátor pravdy a lásky dosáhl svého životního cíle. Fisher by ale podle mě mohl klidně zase skončit třetí, tedy pokud neodstoupí ve prospěch generála. Fisher je druhé americké želízko v ohni ví, komu slouží a ví, proč. Jaroslav Bašta je pro mě nejpříjemnějším překvapením těchto voleb. Ještě minulý týden to byl on, kdo ovládl celé klání svým heslem, že odvolá vládu. Ovládl debatu na i v české televizi se dokázal odlišit. Nebýt osvobozujícího rozsudku nad Babišem, tak by to až do čtvrtka vypadalo jako jeden Bašta a sedm Havlů. Nechybělo moc a tyto volby byly obaštovy, buď pro něj, nebo proti němu, ale obaštovy. Euforie kolem bašty je na alternativě tak velká, že stále slyším úvahy o tom, že by druhé kolo mohlo být Babiš versus kandidát SPD. Každopádně se bašta stal černým koněm voleb a bude to on, který zřejmě nejvíce zamíchá preferencemi. Bašta je překvapením, ale snadno se může stát i hromosvodem, byť teď po událostech z pondělka si myslím, že Bašta přestal mít v rukou Babišovi preference a naopak je to Babiš, kdo má v rukou Baštovi preference. Docela mě bude zajímat, jestli se Andrejko třeba ještě nevyjádří ve prospěch míru a jednání s Ruskem, protože takhle čtu jeho poslední kroky. Bašta představuje českou kartu a jeho angažmá v Rusku a na Ukrajině je takovou hezkou tečkou za jeho případem. Tak trochu husickou proti všem. Baštovi to hodí ti, kteří si myslí, že to proti Evropě dokážeme vybojovat sami. Nepřátel se nelekejme a na množství nehleďme. Podle mě je Bašta Fischerův protipól a bude s ním soupeřit opozici. Troufám si tvrdit, že jeho výsledek minimálně potvrdí postavení SPD na politické scéně. A také si troufám tvrdit, že Okamura to pak pohnojí, protože vyzve Baštovi voliče, aby v druhém kole volili generála. Oni to takhle dělají. Hilšer podle mě odstoupí, k ničemu jinému není. Podle mě je jedinou naději naší prezidentuše, aby zůstala ve hře o druhé kolo jeho vlastní kandidatura plítvání voličem. Druhé německé želízko stejně mizerné jako to první. V minulých volbách ještě měl Hilšer jakousi jiskru a dokázal si postavit imič morálního a hezkého kandidáta, který mluví tak moudře a k věci. Bohužel o morálku přišel založením své vlastní strany, na kterou čerpá peníze, v Senátu se naprosto ztratil, Nejenže že letos nemluvil moudře ani k věci, letos nemluvil prakticky vůbec. Viděl jsem s ním dvě debaty, ale nedokážu si vybavit jedinou větu. U Danuše si alespoň pamatuju tu dutou prázdnotu, ale u Hilšera vůbec nic. Zima a diviš a odstoupivší středula byli od začátku stafáž. Středula všem ukázal, proč je ČSSD nevolitelná. Navíc zřejmě ani nepochopil, v čem udělal chybu. Diviš se ukázal jako hysterka, hodně křiku a málo informací. Od zimy jsem čekal víc, když je Henten rektor Karlovy univerzity. Všichni tři podle mě udělali chybu, že dovole šli. Všichni tři si v podstatě jen skazili pověst a ničeho nedosáhli. Podle mě má druhé kolo prakticky jisté Petr Pavel neudělal žádnou výraznou chybu, média ho vychvalují, v předvolebních debatách spíše mlčel a tvářil se sexy, jeho komunistická minulost už byla proprána a pokud proti němu ještě bude použita, tak až ve druhém kole. Nerudová podle mě výrazně propadne a jestli ne, tak si jako národ nic jiného než Green Deal nezasloužíme. Babiš a Bašta se podle mě stále přetahují o stejného voliče a pořád hrozí, že se navzájem vyruší. Kdyby byl Babiš odsouzen, tak by řekl, že o něm rozhodne Bašta. Vzhledem k tomu, že byl osvobozen, tak o sobě Andrejko rozhodne sám. Podle toho, jak moc bude nebo nebude mluvit o míru a o covidových chybách. Bašta představuje husictví. Je teď radikální až na půdu. Babiš je zase tak trochu za panskou jednotu. Nelze zvítězit bez spojenců, nelze dělat ostrov uprostřed Evropy. Takhle jsou podle mě rozdané karty. Na závěr dnešního monitoru tu mám text Lenky Procházkové, který nazvala Jediná bašta odporu. Žijeme na přelomu epochy, mění se geopolitika světa. A není možné předvídat, kam vývoj, který může být velmi rychlý, naši republiku zařadí a zda vůbec ten chaos přežije, co by státní útvar. Mnozí z občanů cítí úzkost ze znalosti dějin, obecné sečtělosti a schopnosti kritického myšlení. Ale ani těm, kterým tato průprava schází, nebo ji z pohodlnosti nechali zakrnět, se úzkost nevyhýbá. Všeobecná krize se prohlubuje. Podniky propouštějí a některé krachují. Válka na Ukrajině hrozí zachvátit další země, přerůst ve velkou válku a generální štáb nám hrozí mobilizací. V této neklidné atmosféře vrcholí prezidentská kampaň. I když na výběr je osm kandidátů, ve skutečnosti je volba zúžena jen na dvě možnosti. Buď zvítězí jediný představitel českých kacířů, nebo některý ze sedmi panských slouhů byť v různobarevných livrejích. Nadcházející volby tedy budou plebiscitem o tom, zda jsou občané většinově ochotní hájit svůj stát proti diktátu cizí moci, nebo zda převáží hlasy pro kapitulaci. Ale ani když mandát získá Jaroslav Bašta bez naší podpory se neobejde. Jinak v následném souboji proti všem, proti národní vládě, její převaze v obou komorách parlamentu, proti globalistům a jejich rozšířené páté koloně, zahrnující i média a neziskovky, nezvítězíme. Nevytáhneme naši republiku z bažin. Když budeme už teď malověrní a nedostaneme tohoto odhodlaného muže do nejvyšší státní funkce, prohrajeme už nyní všichni, Protože právo na odpor, jeli li osudově promeškáno, se změní v cestu do otroctví institucionálního bezpráví. Zvolení Jaroslava Bašty, který představuje poslední baštu odporu, poskytne českému národu prodloužený čas na procitnutí do reality, kterou si ne všichni uvědomují. Podléhají přemíře klamavých informací o stavu světa a možných variantách budoucího vývoje. To není jen soudobé české specifikum. Hledejme nejlepší východisko pro celou komunitu, pro celý národ. Prosazování takových východisek vždy vyžadovalo odvahu a mnohdy i mnohé oběti. I když dnešní české učebnice dějepisu urovnávají vrcholy a propady naší historie do neinspirativní rovinky směřující k mateřské náruči EU, faktem je, že naši předkové nebyli zbabělci a ani zahaleči. Díky jejich tvrdohlavosti, talentu a pracovitosti máme dodnes na co navazovat, o co se opírat a z čeho čerpat odhodlání. Pokračování toho koloběhu dál až k dosud nenarozeným však není setrvačné. A nyní jsme na řadě my, všechny současné generace voličů, Abychom odsunuli nepodstatnosti, které nás záměrně rozdělují, a přehodnotili podsouvané výhrady vůči jedinému z kandidátů, který je připraven dát naší republice čas nutný k vnitřnímu obrození a z něj vyplývající sebejistotě i navenek. Pokud se cítíme být součástí dějného koloběhu, nevytáhneme naši republiku z bažin když budeme už teď malověrní a nedostaneme tohoto odhodlaného muže do nejvyšší státní funkce, prohrajeme už nyní všichni. Protože právo na odpor, je-li osudově promeškáno, se změní v cestu do otroctví institucionálního bezpráví. Zvolení Jaroslava Bašty, který představuje poslední baštu odporu, poskytne českému národu prodloužený čas na procitnutí do reality, Kterou si ne všichni uvědomují. Podléhají přemíře klamavých informací o stavu světa a možných variantách budoucího vývoje. To není jen soudobé české specifikum. Hledejme nejlepší východisko pro celou komunitu, pro celý národ. Prosazování takových východisek vždy vyžadovalo odvahu a mnohdy i mnohé oběti. I když dnešní české učebnice dějepisu urovnávají vrcholy a propady naší historie do neinspirativní rovinky směřující k mateřské nároči Evropské unie, faktem je, že naši předkové nebyli zbabilci ani zahaleči. Díky jejich tvrdohlavosti, talentu a pracovitosti máme dodnes na co navazovat, o co se opírat a z čeho čerpat odhodlání. Pokračování toho koloběhu dál, až k dosud nenarozeným, však není setrvačné. A nyní jsme na řadě my, všechny současné generace voličů, abychom odsunuli nepodstatnosti, které nás záměrně rozdělují, a přehodnotili podsouvané výhrady vůči jedinému z kandidátů, který je připraven dát naší republice čas nutný k vnitřnímu obrození a z něj vyplývající sebejistotě i navenek. Pokud se cítíme být součástí dějného koloběhu, nesmíme dopustit, aby se z našeho národa stala populace otroků podléhající cizí vůli a zvůli. Máme ještě několik desítek hodin na rozhodnutí, zda východiska, které Jaroslav Bašta v případě svého zvolení chce s osobním rizikem prosadit, přijmeme a většinově podpoříme jsou to osudové volby zda být a žít vzpřímeně na vlastní půdě podle vlastních pravidel, zvyků a kultury a pod vlastní vlajkou, nebo přežívat v nevolnictví a zpívat ódy na scizenou radost. Máme ještě několik desítek hodin na přemýšlení, tak pojďme volit. Říká se, že volby jsou svátkem demokracie. Tentokrát už volby prvního kola ukážou, Zda to nebude spíš její pohřeb. Máme ještě několik desítek hodin na přemýšlení. A protože se můj naléhavý text do médií hlavního proudu nedostane, prosím všechny podobně smýšlející posluchače, aby jej šířili po sociálních sítích a v mailech. Nic ještě není ztraceno, pokud to nevzdáme my sami. Tímto velmi silným textem končí dnešní monitor. Zítra se otevírají volební místnosti a my můžeme jít k prezidentským volbám. Chci věřit, že občané této země ještě nestratili put sebezáchovy a budou volit ve prospěch své vlasti. Z tohoto pohledu za sebe říkám, že dám svůj hlas jedinému možnému kandidátovi a tím je Jaroslav Bašta. Dnešní monitor končí. Od jeho mikrofonu ze studia Kalich svobodného rádia se loučí a za předpokladu, že dá Bůh a cenzor, se na další setkání s vámi přátelé těší Ivan Votava. Nashledanou.